Ai, ai, ai. Tá slonit. Enemy down. OK. Takže v týchto tunelách sme skončili. Hotel 6, tady had 1, příjem. Had 1, tady 6, slyším, příjem. Šestko, tady had 1. Vyčistil jsem bunkry nahoře. Žádná stopa po nezvěstným muži. Příjem. Rozumím, HD1. Prozkoumej ty tunely. Ovšem mě informuj. Příjem. Šestko, tady HAT 1. Rozumím, konec. A já se loučím u tyhle party a vidíme se u party 3. A ještě bych bude hodně, takže čuste. Nazdar, jsme tu u party 3. Zatracený tunely. Jak se sakra dostanu zpátky? To bych chtěl taky vědět. Do prdele, špatná cesta. Neříkej. Neříkej, Foreste. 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 Neříkej, Foreste. Jdeme zabíjat potkány k knifou. Riadný zubkovaný. Na knifa. Yeah. Z těchhle úzkých tunelů mě fakt brzy jebne. Neříkej. Mě už jeblo hned. Rádíko riadne, vymakané. Vypadáte jak nějaký magič. Co pak to tady je? Prázdný. Prázdný. Stopy po nezvěstným vojákovi. Příjem. Tady šestka, rozumím, HD1, pokračuj. Příjem. Šestko, tady HD1. Rozumím, konec. Jo, a pár Vietnamců, všichni jsou mrtví. Do prdele. Někdo je blízko. Někdo je blízko. Jsem se kalil celou dobu do stěny. Teď chci pri všechny myšky. Neříkej. Skladiště Vietkongu. Do hajzlu. To jsou úplně nový americký M26. Ově. Aspoň mám nady. Aspoň mám nanády americké. Oh yeah. Mám nady. Nanady. Co pak je schovaný tady pod výškama skladiště? Jak jsem všechny ty své krámy otáhl? Čamaní, hádám čamánou. Myška mi dělá společnost, hově. Si budu pobelzat s nadou. Proč se krucifix namáhám skopání tak zatraceně dlouhých tunelů? Thank you.
Keby to bola přestřelka. Aj Krisu som zabil. Ako keby to nebolo jedno. Ťama na Krisa. Keď medzi tým rozbil. Tady je lampášik nejaký. Ťaman. Ty vole, ten mi skoro sundol. Ešte, že mám nekonečný medkit. Super barak s medkitem. Odporúčam. Len to HPčko sa dáva do červená, to je na nič. Keby ma odprátal, to by bol prúser. Fakt dlhý. Dum, duri, duri. Neviem, či zdechol. Zdechol. Pekne sa vyspiete. To bola čistá hetka. Do hajzlu. Kongové tu mají pekné hračky. Hotel 6, tady hat 1. Slyšíte mě? Příjem. Šestko, tady je hat 1. Zatracený tunely. Už jsem se dostal dost daleko. Našel jsem nějaký pasti. Jo, a pár Vietnamců, všichni jsou mrtví. Ale po našem člověku ani stopa. Příjem. Hat 1, tady Česká, hledej dál. Ať buď opatrný. Příjem. Rozumím, šestko. Hat 1, konec. Jedem. Ovie, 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 je, tell me choke a forever, ovie. Revolver sa mi páči viac, o. Už keď mi dali takúto vymakanú vec. Škoda to nepoužiť. Tady tohle se nieco deje. K sakru. Další šachta smierem dolu. Tady dole se nieco deje. Hovno. Hovno sa tam deje. Máš halušky. Ty vole, toto nemám rád, takový to vodrohu. Ty nevieš, čo ťa čaká. Kurva. Ja ti to prebiju. Dobre, tady dokopal. V tme kopu? Bude určite Vietnamčík. To pr... A nie, mal tam lampášik. Bože, už to má. Bych sa bál. Proste nejaké svetlo mňa osvieti zrazu z ničoho nič. Riadný. Teraz kade som prišiel. Tady je to. Takže tady je to. PS-ko se bude hodit. Ale kur jsem si dobral tedy. A bude PPS-ka, už mám PPS. Oh yeah. Ta, která tu je? Arroyo. Tady hotel 6. Slyším tě za 5. Příjem. Čestko. Tady hat 1. Našel jsem výhod z tunelu, který vede do džungle. Pořád se mi nepodařilo najít žádné stopy našeho nezvěstného vojáka. Příjem. Hat 1, tady 6. Rozumím, proskoumej oblast a hledej jakékoliv stopy. Příjem.
Šestko, tady had jedna. Rozumím, pane. Konec. A jedem na to. Prestrelka za pět. Vylez. Teď jsem tě trefil, alebo... A ne. Dobře. Se hrát zákáčkem, hajzlové. Se vám nebude líbit. Na če? Down. Tam se ještě někdo pohybuje. Mosinka. Rozumím, go. Už není? Dobře. Skupinová fotka Vietkongu. A vidíš. Aj oni si dělají obrázky. Pustí, nechci. Nechci loveckoho. Ještě mě někdo... Oh. Tím jsem nečekal, že tam ten naběhne, alebo počkej, zkusím PPS-ku, co to spraví. Oh. Tak se moc snaží. Já jsem si to mal savenout. Po částech. Jestli to presto tu někdy nikdo, výborně. Ty vole, to bylo těsný. To mě mohl sprátat za chvíli. Teď si to sejdu radši. Chci opakovat rovnaký error. Odkaď furt. No tady je. Fakt super. A teď už najednou to PPS-ko není. Tak se už rozhodnu. Jak běhaj. Kurňa, nemám rád. Ťam ani zákačkama. Bych chtělo... Ty vole, jaké to sračky. Vylez. Jedného to killnul, ta nada, wow. Asi jsme prekonali rekord.